Takže vážení přátelé, jo, teďka pozorně sledujte, protože tato hra, která teďka akorát vyšla, podle toho teda, kdy se na to budete dívat, je hra, která si myslím, že, jak bych řekl v angličtině, bude huge, jo, bude obrovská, bude to obrovský hit. Jmenuje se to LEGO World a je to de facto LEGO Minecraft. Jo. Jestli vám někdy Minecraft připomíná LEGO, mě teda jo, tak teďka dostáváte hru, která je opravdický LEGO a kde budete dělat všechno, co jste v Minecraftu dělat nemohli. Jo. Já mám teda Minecraft rád, strašně jsem se ho nahrál, ale vadily mi vždycky různý omezení a který právě tohle to nemá, jo? A to například to, že máte všude jenom samý čtverce. Jo? Já jsem si říkal, jako proč? Proč ne třeba trojúhelníky? Protože díky trojúhelníkům byste docílili takové věci, jako je třeba šikmá střecha. Jo? Že ty objekty by vypadaly krásně, že ta střecha by nevypadala jako nějaký schody jenom, jo? Ale že by to fakt vypadalo víc jako střecha díky těm trojúhelníkům. No a tahle ta hra, tenhle ten LEGO World, zatím je jenom nějaký takový začátek, jo, bude se to neustále rozšiřovat jako Minecraft. A hlavně budete tam mít i to, co mě strašně chybělo v Minecraftu. Dopravní prostředky, jo. To znamená, já nevím, letadla. Tady vidíte třeba sekačka, jo. Prostě různý druhy, já nevím, mini aut, jo. Že určitě tam bylo třeba jednou, já nevím, hasiči, jo. Všechno možný. Jo, v Minecraftu přidali koně až někdy, já nevím, po strašně dlouhý době a byl to, že byl z toho obrovský humbuk, říkalo se, no to je paráda, vlastně koně, jo. No a tady startujete hnedka v úvodním levelu s koněma jako takovej prostě začátek, aby se neřeklo jen tak mimochodem, jo. Tak graficky je to strašně hezký, jo, je to typický LEGO styl, jo, bez nějakých kompromisů, takže kdo má nějaký LEGO stavebnice, tak to okamžitě rozpozná. Tady třeba jsem si postavil nějaký dva domy. Jo. Na rozdíl od Minecraftu máte tady i takový různý šablony. Jo, že třeba na mapě něco najdete, já jsem třeba našel koně a tak dále a pak už jsem si ho mohl kdykoliv přikupovat. Nebo tady si vyděláte sbíráním věcí nějaký peníze. Jo, a za ty si můžete dle šablon postavit různé věci. Jo. Třeba tady jsou kompletně baráky, jo, který jsem si postavil, který mají takovýhle mini bazének. Jo, předtím teda jsem měl tu sekačku a nebo tamhle je zahradní grill, na ten se teďka podíváme. No a opečme si nějakou klobásu, co vy na to, jo, to je docela macek, jak vidíte. No a potom bych řekl, tady ještě nějaký opalování si dopřejeme. Jo, fakt pohoda tady. Tamhle se podívejte, to červený, jo, to jsem na sebe vršil, to jsem na sebe skládal. No a jsou tady věci, které si myslím, že chvilku si na ně budu zvykat, protože jak je to takový detailnější, tak je to i zároveň takový trošku složitější v tom, že je všechno menší. Jo, to znamená, že zkoušel jsem to hrát na kontroleru, což mám rád, tady ta hra podporuje kontroler, ale s Lukášem Čulenou jsme se shodli, že spíš to bude citlivější na tu myš. Jo. No a tohle je klasika jako Minecraft. Jo. Vybíráte si z menu objekty, kitky, sázíte kitky, vybíráte si keře, sázíte keře. Jo. Já fakt jako tvrdím, to, že tahle hra, když ji udělají dobře, tak může velkou část těch fanoušků Minecraftu odlákat. Jo, tady třeba, já nevím, si vybíráte různé barvy, můžete si to barvit, jo, ty objekty dokonce. Jo, takže v Minecraftu si určitě vzpomínáte barevné vlny a tak dále. No a podívejte se, jo. Nádherný nasvícení, tady jsem si vzal letadílko, lítám tady prostě v Minecraftu, já nevím, jste měli čtverec slunce, jo, tady to slunce vypadá výrazně líp a hlavně to nasvícení je tady jako v plnohodnotných LEGO hrách, jo. LEGO hry jste určitě hráli, že jo, prostě LEGO Batman, jo, LEGO Indiana Jones. Tak, tady jsem si vybral objekt a nedomyslel jsem jednu věc, možná jsem se spíš asi překlik, protože jsem tam chtěl dělat, mám pocit, něco jiného. A tohle je mrák, jo.
No a mrak, jak sami uznáte, nepatří na zem, ale je to tak promakaný, že si můžete tady vytvářet i oblohu nad váma, což si myslím, že taky dokonalý, že jo? Že vlastně tu kulisu uděláte ze všim všudy, to znamená nejenom s povrchem, ale i s oblohou. No a jedna z těch dalších šablon, která tady je rovnou k vytváření, je třeba parádně takovýhle hrad. Jo, jako kdybyste ho stavili kostku po kostce, což si myslím, že bude samozřejmě taky, jo, že oni na tom budou furt pracovat, ale tohle by bylo složitý, jo, takže tady vám to menu nabídne, že to tady fakt uděláte rychle. No a podívejte se, jak je pěkný, jo, takový mini hrad. A dokonce jsem tady zjistil, takhle náhodou, jo, že vlastně jako v Assassin's Creed tady můžete šplhat po stěnách baráku. Já jsem se pokoušel dostat nahoru, tady to nešlo. Až pak jsem si uvědomil, no velice záhy, hned prostě po chvíli, že musíte vylézt po tom sloupu, jo. Takže jako já myslím, že to by napadlo úplně snad každýho, že jo. No a jsou tady věci jako zase klasický Minecraft a to si myslím, že bude potom tady třeba nějaký survival. Jo, zatím tahle možnost, jo, jsou tady kostlivci, jo, to jsem nedopověděl. Jo, hlejte. Jo, jako prostě Minecraftu survival. Zatím tady není online, ale ten online přidají, takže v okamžiku třeba, když se na to budete dívat, já nevím, za několik měsíců, tak ten online už tam určitě bude. Takže to je nezbytný ten multiplayer. No takže pokud se vám tohle líbilo, jako určitě to pošlete, tohle video všem svým kámošům, protože jak říkám, hledajte ten měsíc tamhle, jo, jak zapadal. Tahle hra bude, když se to povede, už teď mě to teda hrozně chytlo. Jo, hledajte, třeba skočíte tady do vody, kůň hned plave takhle, jo, chvíli. Tahle hra si myslím, že bude fenomén. No, takže to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Jo, ještě vám tady ukážu to zrovnávání terénu, o kterém jsem mluvil, takže tady to je.